Tak jsme konečně zpátky v programu Kamera RAW, kde máme ještě otevřený předmět, který jsme vyfotili, i když nějak zvlášť moc šťastně. Vylepšili jsme světla a stíny v programu Kamera RAW. Tady je vidět, tedy, že místa, která byla poměrně přepálená, tak už přepálená nejsou. Používali jsme k nastavení tedy posuvníky, které jsou v pravém sloupečku, a ke kontrole nám sloužil histogram, který je v horní části. Pravděpodobně bude ještě chtít nějaké lehčí úpravy stínu v této části, ale to uděláme až ve Photoshopu Element. Takže dáme otevřít obraz. Obrázek je otevřený v okně Photoshopu Element. Když si zavřeme, takový ten zásobník souboru, aby nám nepřekážel. Prohlédneme si, co budeme potřebovat vykonat. Podle mého soudu by tato pasáž chtěla ještě trošku vysvětlit, protože pro případný tisk je ještě stále příliš tmavá. No a samozřejmě i odstranit pozadí. Osvědčilo se mi všechny činnosti provádět v samostatných vrstvách a až potom nakonec se jich případně zbavit, protože to umožňuje bez ztrát vrátit se do kteréhokoliv bodu úprav. Takže si vyrobím novou vrstvu přetažením na ikonu nahoře. Vytvářela se nová vrstva, ta spodní zůstane bez zásahu. Abych věděl, co jsem prováděl pro případnou kontrolu, tak si přejmenuji vrstvu tím, že klepnu na název a napíšu tam volbu, kterou potřebuju. A protože budu používat nástroj světla stíny, tak tam napíšu světla stíny, abych si věděl, co jsem dělal. Tak vylepšit, nastavit osvětlení stíny světla. Ten výchozí nastavení není úplně asi nejlepší. Musím dát pozor, abych ty světlé části tedy nepokazil. No a já myslím, že takhle by to mohlo být, takže dáme OK. Pro kontrolu můžu vypnout, zapnout, případně můžu vytvořit masku na této vrstvě a štětcem namočeným do černé barvy mohu zakrýt tu část, která se mně jeví, že by nepotřebovala zesvětlovat. A to je ta spodní. Je to proto, že ta je v jiném úhlu k pozadí, na kterém předmět stojí, a dopadá na tu spodní část víc světla než na tu vrchní, a tudíž se mi zdá, že nepotřebuju tedy tam působit nástrojem nebo volbou světla stíny. Takže tímto způsobem jsem zakryl tu část, kterou nechci ovlivňovat. Tady se můžu podívat na ikoně, je vidět, kde jsem tedy působil štětcem. Ta vrchní část a spodní část jsou nyní ve vyrovnanějším poměru. Samozřejmě opět dávám pozor na ty nejsvětlejší části lesky. No, protože chci tuto vrstvu zachovat
ale zároveň chci pokračovat v další editaci, tak můžu udělat to, že si vytvořím další vrstvu, která bude součtem vrstev, které jsou pod ní. Dělám to jednoduše tak, že označím tu vrchní vrstvu, což v této chvíli už je, a zmačknu kombinaci tlačítek Ctrl, Shift, Alt a E. A ty spodní vrstvy můžu úplně klidně vypnout, protože jejich součet je ve vrstvě, v tomto případě nazvané vrstva 1. Nyní se budu tedy věnovat výběru pozadí. Zpravidla k tomu v Photoshopu Elements moc nástrojů není. Asi nejvhodnější nebo nejfrekventovanější nástroj bude kouzelná hůlka. Ve spodní části jsou volby tohoto nástroje. Musím si posunout obrázek, protože přes něj nevidím. Tady jsou možnosti kouzelná hůlka, nástroj pro rychlý výběr a nástroj vybírací štětec a nástroj pro zpřesnění výběru. Nejčastější budou pravděpodobně tyto dva nástroje, rychlý výběr a kouzelná hůlka. Zde mohu nastavit velikost stopy, kterou ten štětec zanechává. Není žádné univerzální nastavení, jedná se o individuální volbu vzhledem k okamžité potřebě při konkrétní situaci. Já tady nechám tu malou volbu 13 obrazových bodů. Mám i možnost volbu nového výběru, které se přičítají a odečítají. Každý má nějaký svůj postup. Já volím to, že vyberu si to sčítání výběru a pomocí tlačítek Alt dosahuju tedy případného odečtu. Takže můžeme malovat do prostoru a počítač vybírá tedy to, co si myslí, že je správné. Samozřejmě ne úplně v každé situaci. Mám volbu sečíst, proto zmačknu tlačítko Alt, dosáhnu tedy záporného působení, či odečítám zpátky to, co program vybral nesprávně. V případě, že tato volba není úplně ideální, tak můžu použít ještě jiný nástroj, v tomto případě Lasso. Mám tam opět několik voleb. Volím tu, která je ta první, a tou tedy ručně opravím to, co si myslím, že by mělo zůstat. Tak. Je to taková mravenčí práce a vyžaduje jistý cvik. Následuje kompletní výběr ve zrychleném zobrazení. Předmět vyfotíme, čím více budeme myslet na to, že ho budeme muset obkrývat, tak tím snadněji nám to potom půjde. Následuje ukázka kompletního výběru ve zrychleném provedení.
Následuje inverze výběru prostřednictvím příkazu doplněk a hned zápětí úprava okrajů výběru volbou upřesnit okraj. Máme zde několik možností, jak přizpůsobit okraj předmětu tak, aby výsledně obrázek vypadal pokud možno co nejpřirozeněji. Máme možnost vyhladit, prolnout a podobně. Samozřejmě záleží na charakteru obrázku, jak okraj vypadá a podobně. Není žádné univerzální nastavení, musí se vždy postupovat podle situace. Máme zde také malý nedostatek, automatická, respektive poloautomatická volba nezafungovala dobře, proto před upřesněním okraje musíme ještě provést malou korekci pomocí nástroje Lasso. Ještě malá korekce zde. A můžeme se vrátit k úpravě okraje. Výstup můžeme uložit jako další vrstvu, samozřejmě na prázdném pozadí. Proto si vyrobíme ještě jednu vrstvu prázdnou a to vyplníme bílou barvou. Samozřejmě ji umístíme pod vrstvu s předmětem. No a nyní jsme konečně dosáhli tedy kýženého výsledku předmětu na čistě bílém pozadí. Soubor můžeme uložit se všemi vrstvami pro případnou další editaci, nebo ve sloučené podobě, nebo dále můžeme soubor zmenšovat, doostřovat a podobně.